Jmenuji se Alžběta Jungrová a zaměřuji se především na dokument, streetovou fotku a portréty. Používám 810, nejčastěji asi 24-70 střední trafo, ale i 70-200. Inspirací je pro mě asi především světlo, ale jsou to určitě i jiný fotografové, filmy, které vidím, výstavy, jakýkoliv umění, který mě může někam posunout. Výzva je každý focení, výzva je, ať je to komerční práce, nebo ať je to pro mě zábava, tak je to splnění vlastně toho úkola, posouvání vlastně sebe sám za nějakou svoji vlastní hranici. Já jsem začala fotit už jako dítě a vlastně to je forma nějakého mýho vlastního deníku a můj život, moje práce, můj koníček.